Nazdar děti. Nazdar děti, já jsem tady, já jsem šťastná, že jsem s váma. Teď tady byl dvakrát Hugo a já už jsem říkala, Hugo, teď ne, teď půjdu já. No a co, kdyby šla Stázinka? No, to ne, taťko, přece jsem to měla slíbený já. No, říkám, ale kdyby se náhodou stalo děti, tak bych vzala Stázinku, co by se stalo, že? No, já bych byla smutná. No tak dobře, tak abys nebyla smutná, tak seš tady dneska ty. A Stázince to musíme potom nějak vynahradit, protože byla na řadě ona. No. Nevadí děti, to příště. Oni, nevím jak vy, ale u nás se děcka občas hádají. Jako teď to bylo v neděli, viď? Jak jste se hádali u televize. Jak jsme se hádali? To děcka neposlouchejte, to bylo takové nedorozumění. Jaký nedorozumění? Byli jste tam tři, i s Hugem a se Stázkou, a nemohli jste se dohodnout s jedním ovladačem, na co se budete koukat. Každý jste se chtěl koukat na něco jiného, až tam musela mamka na vás vlítnout a vzít vám ovladač a vypnout televizi. Bylo to tak? No teda bylo, děti, no. My jsme se fakt nebyli schopni domluvit. No. Já jsem se chtěla dívat na Prima Zoom, byly tam zrovna gorily, no a oni se chtěli dívat Hugo na sport, že? A Stázka se chtěla dívat na Dčko, no a tak jsme se hádali, no. Vidíte to? Televize. Nebyli se schopni domluvit, tak se rozhádali. No a přitom už je maminka volala na jídlo, na oběd. A co, jak to bylo to u toho jídla? No jak, no? No jedli jsme, no a Hugo se najednou urazil a utekl pryč. No a urazil se, protože jste nebyli schopni se domluvit, že? No. A takhle to děti u vás tak určitě nechodí, že ne? Že u vás má, že jste hodní a nehádáte se, domluvíte se ve všem, že? A dokonce víte, kam se to dostalo? Že Hugo měl v pokojíku nepořádek. Měl tam nepořádek? To byl teda binec. No to teda já bych v životě něco takového neudělala. No tak ty máš taky méně věci, že? To by stačí tamhle trošku lůžko z listí a je to. Ale děti, ten Hugo tam měl nepořádek. Až je mi to hamba říkat. No ale Stázinka tam měla taky trochu nepořádku. A maminka řekla Hugovi, co mu řekla? No, mamka řekla, Hugo, uklid si to, jo, to máš pěkně v pořádku. No a Hugo byl drzý. Že byl drzý, co řekl? No, já už si vzpomínám, děcka, představte si, Hugo řekl, nebudu si uklízet, dokud si nebude uklízet i Stázka. Když neuklízí Stázka, já taky nebudu, hotovo. No takhle se přece nemluví s maminkou. No samozřejmě, že Stázinka si taky musela jít uklízet. Ale proč by si nemohl uklízet Hugo, když to mamka řekla? A ty jsi uklízela? A takhle to dopadlo. No, co teď se stydíš? No taky jsi měla uklidit. No, když já jsem si chtěla ještě hrát, no. No a takhle to někdy je. Taková je neposlušnost. Když se nedomluví, tak to potom vypadá špatně. No ale museli jsme to nějak ukončit, že? Nějak uzavřít. Než se půjde večer spát, tak se to muselo vyřešit. No, tak jsme si udělali rodinnou radu, že? Sedli jsme si kolem stolu a museli jsme si povídat. A o čem jsme povídali, Stázinko? No, naši říkali, že si moc přeji, aby se to takhle u nás nehádalo a nekřičelo a neodmlouvalo, že na nás nechtějí křičet, že nás mají rádi, ale že je potřeba, abychom si svoje, no, povinnosti dělali i my, no, když oni se u nás starají, že chodí do práce, vaří, perou, žehlí, uklízí všecko a my máme jeden pokojík, oni mají tolik ostatních a my ani ten jeden si neuklízíme, no. No, a to bylo smutné, tak jsme to museli nějak vyřešit, že? A vyřešili jsme to. No, jak to dopadlo? Jo, dopadlo to dobře, děti, dopadlo to dobře, protože Hugo se mamince omluvil, že byl na ní drzý. Já jsem se omluvila, že jsem si neuklidila a Stázinka slibila, že se taky polepší, že budeme mít v pokojičku pořádek a bude to fajn. No a tak to je. Je potřeba se domluvit. A nakonec ten večer všichni
byli, měli takový klid. Co jste ještě měli? No, bylo fajn, měli jsme dobrou večeři a když jsme se tak pěkně domluvili, tak mamka nám ještě udělala ovocný takový pohárek, malý, ne moc velký, abychom neměli na noc moc energie, ale takový malý pohár a byl dobroučký. Ještě by jsem si dala. No, a takže to všechno dopadlo tak, že jsme byli rádi, že jsme se domluvili, že se všechno dopředu domluvilo, jak to bude. Byli jsme vděční za omluvu a za odpuštění a měli jsme radost a spát se nám šlo úplně jinak. No, všem, i nám rodičům. Takže, co řekneš dětem na rozloučenou? No, děcka, já se polepším, aby už tady teďka nemusel o mě vykládat, že si třeba neuklízím, jo? No a jestli máte s tím problém, tak to zkuste taky, protože když je uklízený pokojík, tak je to daleko lepší. To je prima, protože je klid, pokoj, všichni si rozumí a máme se rádi. No tak ahoj, no. Tak děti, je to fajn, protože uklízet musí i dospělí, i v životě. To, že jsme si sedli kolem toho stolu, to bylo uklízení. To bylo uklízení hádky, nedorozumění. A Pán Ježíš nás vede k tomu, abychom si uklízeli ve svém srdíčku a ve svém myšlení všechno, aby tam byl pořádek, čisto, protože On nás má rád a chce, abychom my se měli dobře. Zkuste to. Tak se mějte pěkně, děti. Ahoj. Ahoj.